Ty. Praise pro sport bych rozhodně doporučil dalším klubům, protože výhody jsou především finanční a dostaneme se jednou dodávkou do místa určení daného turnaje. Rozhodně vidím v možnostech cestování pospolu velkou výhodu, protože cestou rozebíráme taktiku, zpětně hodnocení jednotlivých utkání a především to smeluje kolektiv. Atmosféra v autě bývá cestou tam většinou hodně ospalá a cestou zpátky dle výsledku na turnaj. Co se týče turnajů, tak to nám velmi pomáhali nějaký rodiče, kteří zajišťovali dopravu spolu s trenérem. Ale tohleto auto využíváme především na nějaké letní akce, příměstské tábory, které nejsou v Praze. Takže slouží to jako komfortní auto v dějišti toho soustředění. Když jsem se staršíma klukama, tak jedeme jeden, dva páry, ale prostě je tam to maximální pohodlí pro ty hráče, který některý mají 2 metry. Takže ty výhody jsou poměrně velký. Je to výhodná možnost, jak získat auto pro klub.